Ahoj, tak pro vás mám další recenzi na moji asi zatím nejoblíbenější knížku ze všech, a to na knížku Passenger. Takže tohle video vám teda řeknu, proč si koupit tuhle knížku, kterou u nás snad koncem roku, když všechno dobře půjde, vydá nakladatelství Kubu, který na ní koupilo už práva. Kdo mě sledujete, tak víte, že jsem byla vlastně v redakci Kubu na jeden den, protože jsem vyhrála soutěž Kubu Queen, královnu redakce Kubu. A doporučila se mi mimo jiné právě tuhletu knížku, když probíhal ten kvíz, tak jednou z těch otázek bylo, doporučte knížku a obhajte si ji, proč byste ji chtěli vydávat, prostě nebo proč by ji měla nakladatelství Kubu vydat. A já jsem vybrala tuhletu knížku Passenger od Alexandry Bracken, vydávají teda Harper a Collins, a stála mě ve Whitcoles 24,99 novozelandských dolarů, což je docela petelice, vynásobte si to 16 a doufám, že teda u nás zas tak drahá nebude. Na druhou stranu ta knížka má hodně stránek, 486 v originále, a je to prostě dost dobrý. To se prostě musíte přečíst. To je prostě kniha, to je báječná. Teď vám řeknu proč. Takže, Passenger, proč je to moje nejoblíbenější knížka? Možná je to, protože to je zatím psaný v angličtině, kdo ví, jak to jakoby v češtině vyzní, jo? Ale prostě, i když to je psaný v angličtině, tak já jsem si to úplně neskonale užila. A to musím říct, že já si většinou fakt vždycky počkám na ty český, protože zkrátka, i když anglicky umím, neřekla bych, že bravurně, ale prostě umím, tak prostě si tu knížku zas tak neužijete. Nebo aspoň já ne. Možná nejsem tak dobrý angličtinář, ale prostě já si to zas tak neužiju. Takže já si fakt radši počkám na ten český překlad. I tyhle knížky. Hlavní postavou je tady Nicholas a Henrietta, neboli zkráceně Eta. Eta žije normálně v současnosti, hraje na housle a to je docela dobře na housle, a teďka má mít svůj debut, má prostě odstartovat svou kariéru, má na ní už dobře našlápnuto, žije jenom s maminkou a její instruktorka se jmenuje Alice, Alice. A ona žije prostě jako každá jiná normální holka. Další hlavní postava je ten Nicholas, se kterým vlastně celá tato knížka začíná v roce 1810 v Bhútánu. Takže jak si asi můžete domyslet, tahle knížka tím, že začíná v roce 1810 a protože Henrietta žije v roce 2016, tak to bude o cestování časem. A díky tomu, že tahle knížka, teda jak už jsem asi před 5 vteřinami řekla, o cestování časem, tak se Nicholas a Eta můžou potkat. A taky, že se potkají. A potkají se v roce 1776 na lodi. Etu ale z jejího debitu unese Sofie. A Sofie je členka nebo součást prostě rodiny Ironwoodů. A rodina Ironwoodů je jedna z posledních rodin, nebo de facto poslední rodina, dejme tomu, to je trošku složitější, která ovládá tohleto cestování časem. A unesou Etu proto, že po ní chtějí, aby našla tajemný předmět, astrolab, který vlastně dokáže najít pasáže, díky kterým vy můžete procházet do těch různých dob. A co ještě nevědí, ale co je taky součástí toho astrolábu, on nejenže je dokáže najít, ale dokáže je i vytvářet. A to je tak strašně mocný nástroj, že prostě stojí za to, aby pro něj umíralo spoustu lidí. A Eta je ta, která by ho měla najít. Protože, a to ona do té doby neví, samozřejmě, dokud se nepropadne časem do toho roku 1776, ona je členka rodiny, která taky umí cestovat časem, a to jsou Lindenové. A samozřejmě je součástí i ta její maminka, která jí o tom nikdy neřekla. A teď už vlastně začíná ta spirála toho, že ona se propadá těmi pasážemi a hledá ten astrolab.
ale nepropadá se tam sama, nebo neprochází jimi sama, prochází jimi právě s Nikolasem, který jako dostane na starost to, že ona ten astroláp té rodině těch Ironwoodů opravdu předá. Nikolas do té rodiny Ironwoodů patří taky, ale on do ní patřit vůbec nechce. On je víceméně takové dítě náhody zkrátka. Jeho si ten jeho tatínek udělal s nějakou služebnou a on zrovna umí cestovat časem taky. Takže se s Etou těmi pasážemi propadá i on a mezi nimi samozřejmě vznikne láska. Ale je to hrozně hezky napsaný ta láska, protože vy úplně cítíte to napětí mezi nimi. Alexandra to úplně perfektně prostě dokázala popsat, dokázala to vykreslit, takže vy úplně, já jsem s tou Etou prostě úplně dýchala, jako jo, že jsem úplně čekala a je samozřejmě, že mezi nimi jako je spousta problémů, oni už jakoby řeší, kdyby teda on jakoby nakonec prostě třeba mohl projít s ní tou pasáží a vrátit se do její doby, ale je tam tolik problémů, ale to už je prostě, to je, už vám prozrazuju možná až moc, ale určitě vás hrozně překvapí, jak tato knížka prostě skončí. Protože já jsem z toho byla špatná ještě asi tak 3 dny. Teda Passenger má mít shodou okolností pokračování, což se má jmenovat Wayfarer. Celkově ty názvy těch knížek jsem opravdu hrozně zvědavá, jak Kubu přeloží. Zdravím vás do Kubu. A protože pasažér zní fakt jak cestující v metru, podle mě. A cestovatel, no, já se s tím nějak nemůžu v té češtině prostě žít s tím názvem, přijde mi, že to bude fakt těžký to přeložit. Takže a Wayfarer je vlastně jako pocestný, takže jsem na to opravdu hrozně zvědavá, jak tohleto přeloží, jak se s tím poradí. Doufám, že zůstane zachovaná ta obálka, která je podle mě úplně perfektní, i když si myslím, že u nás to bude asi v pevné vazbě, což je dobře, protože jak můžete vidět, ta knížka se mnou cestovala a je už taková jako pomuchaná, což je hezký, protože vlastně vidět, že je jakoby čtená a taková, že něco zažila se mnou, ale myslím si, že ta pevná vazba by jako určitě svědčila víc. Takže já jsem prostě z té knížky úplně nadšená. Hrozně se těším, až si budete moct taky přečíst, pokud teda nečtete knížky v originále, což samozřejmě ne každý zvládá, to je úplně normální, tak až to bude v češtině, tak doufám, jestli tohleto video zase najdete a napíšete mi do komentářů, jak se vám to líbí, jestli jste z toho úplně takhle stejně nadšený, jako jsem já. Když zatím nemůžete číst, nezoufejte a s vámi tam napište, jak moc se těšíte, netěšíte, jestli jste o té knížce slyšeli. A já si to hrozně ráda přečtu a samozřejmě vám zase všem odpovím. Takže ta knížka pro mě 95%. Já ji prostě miluju a doufám, že ji budete milovat taky, protože to je bezva napsaný. Má to děj, má to spát, je tam akce a tím, že se dostáváte do těch všech dob, který Alexandra umí úplně nádherně prostě popsat, tak se fakt strašně těším, co na to budete říkat. Takže to byla recenze a taková trošku lákačka na knížku Passenger od Alexandry Bracken. A já se moc těším, až ji u nás vydají.